de facto to vzniklo jako narážka na jedno moje tajné přání. Chtěl bych dělat venkovní kuchyně. Mám nějaký materiál, slyšel jsem o nějakém materiálu z Německa. No, dali jsme tomu nějaký obrysy, nějaký čas a dneska se rok s rokem sešel a my sedíme u první venkovní kuchyně. Ve frontě jsou další a máme za sebou několik realizací teras, fasád, nábytku a doufáme, že budeme pokračovat v tom, co je unikátní a to, co lidi chtějí a věříme, že to budou chtít. To mi nemůžeš dělat. Jednodušší otázku bys tam neměl. My se s Vítkem známe ze střední, z Gimplu. To já jsem tenkrát neměl břicho a on neměl fousy, takže když jsme se před rokem potkali, tak jsme se málem nepoznali, ale to jsme během 5 minut napravili a do měsíce jsme začali kout plán. Miloš přišel už v podstatě s materiálem, který znal, který už má za sebou nějakou svoji historii a přines mi ho. Protože já jsem od přírody skeptik, tak jsem k tomu přistupoval způsobem, kdy já jsem obdržel vzorek. Tomu vzorku jsem podle své libovůle několik dní ubližoval. Ať už jsem na to zkoušel přímý efekty ohně při grilování, pokládat na to horký hrnce, podstupovat tomu prostě různý vodní parády. Vzal jsem to ke kamarádovi, který řeší na vodním paprsku. Čili rezista jako taková je pro mě velmi funkční materiál, postavený na báječném principu z udržitelného materiálu a dá se s ním opravdu poměrně jednoduše pracovat. Jak můžu vědět, že rezista vydrží 80 let? To nevím, ale jelikož ty testy probíhaly ve stylu, že židli hodili do mokřin v blátě, nechali tam 15 let a ta židle stačila opláchnout vapkou. Nemám důvod nevěřit tomu, proč by jsem neměl mít důvěru. Vemeš hadici, otevřeš dvířka, vystříkáš to, vůbec nekoukáš, kam ten proud letí a necháš vyschnout nebo vytřeš hadren, když nechceš čekat a hotovo. Jaká hniloba, to neznáme. Z čeho se skládá rezista? Rýžové šlupky. Ne, nedělám si srandu, fakt jsou to rýžové šlupky. Když to hodně jednoduše shrnu, tak je to o tom, že kdesi někdo někde měl strašný přebytky tohohle materiálu, čili rýže. Začali z toho velice jednoduchými způsoby vyrábět základní prvky okolo sebe, ať už to byly pilíře, mola. Zjistili, že rýže jako taková je schopná eliminovat spoustu negativních vnějších jevů. Ať už je to určitá UV stabilita samotného toho materiálu, jeho odolnost vůči plísním, schopnost toho materiálu ve chvíli, kdy se zahřeje a stlačí, opravdu být rezistentní vůči vodě, čili ta voda se vám nedostane dovnitř, ten materiál se vám v zimě netrhá. Čili nápad, který v podstatě přišel svými původními parametry z Asie do Evropy, dostal moderní háv a my jsme se rozhodli investovat do vlastní technologie, vlastního rozvoje, držení našeho malého specializovaného týmu právě na ty věci, které chceme dělat hezký, na které nás zajímají, protože tu nejsou. Proč venkovní kuchyně? Protože vařit venku je z bůh ví jakýho důvodu prostě lepší, než vařit vevnitř. V podstatě jde o to, že člověk, když vaří venku, tak má určitou větší svobodu. Jo, nestane se vám, že musíte řešit vevnitř, že máte málo prostoru, člověk si to venku může úplně jinak uspůsobit. Co se týče i věcí, které může připravovat, které třeba úplně vábně vonět nemusí. Když se někdo z bůh ví jakýho důvodu pokusí vařit z kapustový srandy a podobné parády a vyčoudí tím v podstatě zevnitř úplně celý dům. Proč venkovní kuchyně? Protože venkovní kuchyně tak, jak mají být, nikdo nedělá. Každý to udělá z dřevotřísky, každý to udělá z nějakého dřevoplastu, ale z materiálu, který vydrží věčně v kombinaci s přírodním kamenem nebo s technickým kamenem, je materiál rezista jedinečný, protože je 100% recyklovatelný a to s tou přírodou taky souvisí, takže není důvod to dělat z něčeho jiného. My se právě teď nacházíme v Letkově, v naší premiérové venkovní kuchyni, která je nainstalovaná v domě, který má takový přírodní charakter. A jsme chtěli, aby ta kuchyně odrážela přírodní charakter, takže je v podstatě v přírodní barvě. Původní rezista vznikla jako náhrada týkového dřeva na palubách lodí, takže my jsme tu původní podobu té rezisty tady chtěli zachovat. Schválně jsme to dali do kontextu staré podlahy, aby bylo vidět, jak bude vypadat stará podlaha a jak nebude vypadat rezista na podlaze. A celkově si myslím, že se ta kuchyň povedla, protože nejen to jídlo, které se na tom dělá dobře, a to je to, co my chceme, aby to vydrželo věky, aby to dobře vypadalo, aby se tam dobře lidem vařilo. Takže já si myslím, že mise číslo 1 je splněna. Kamera se směje. Kamero, směj se ještě chvíli. Naše kuchyně jsme schopni dělat kdekoliv po republice,
Dokážu si představit, že i mimo ní, samozřejmě na míru, na přání zákazníka, jestli chce někdo venkovní kuchyni s pivní tématikou, s výčepem, někdo je vinař. Jsme schopni dodat modulární systém, který reálně funguje tak, že bez jakýkoliv přípravy, tam, kde najdete aspoň kousek rovného pozemku, jsme schopni přivést kuchyni, kterou připojíte na vodu, na elektřinu. Vyhovíme v podstatě komukoliv s čímkoliv, co potřebuje ven, na podobně nezničitelný úrovni, jako je tohle. Čili samozřejmě ve chvíli, kdy tam nemáte prvky, které můžou jít do hrzy, tak ta věc může být celoročně otevřená. Můžete veškerý nábytek, který vyrobíme, skladovat venku. Absolutně nemusíte řešit žádný vnitřní prostor, děláme takový skladovací sety, zajímavé věci, hrajeme si s tím. Prostě jsme se rozhodli vytvářet věci, které nás baví, budou pro nás. Chceme je používat. Ta šíře toho našeho záběru je samozřejmě poměrně veliká, čili v chvíli, kdy se kdokoliv rozhodne k tomu, že bude chtít společně s námi vytvářet něco, co tu ještě nebylo, tak jsme otevření každé špatnosti. Jsme schopni kombinovat dohromady samozřejmě i materiály, co se týče ať už železa, nerezu, jo, co svědčí každýho vkusu, protože samozřejmě tím, že děláme i venkovní nábytek, tak už jsme přičuchli i k tomuhle řemeslu a máme na to parťáky a máme v podstatě spojenou výrobu v tuhle chvíli. A bavíme-li se v barvách přírodních, tak existuje opravdu celá nepřeberná škála toho, co jsme schopni vyrobit. Může to být opravdu i růžová, typu růžového pantera, až po zeleň svinibrodskou, barvínkovou, modrou, cokoliv, co si znalec vybere. Rezista by z principu měl být materiál přírodní, je to materiál venkovní. Čili ne do každé architektury se hodí všechno, ale nic to nemění na tom, že barvy jsme schopni dosáhnout pro každého jakékoliv. Všechno tohle se dá promítnout prostě do kuchyně na přání, takže ano, tu kuchyni vám uděláme téměř kdekoliv, v jakékoliv podobě, jak si budete přát zkrátka. My jsme to oba šli dělat, protože náš život byl do určitý doby o tvoření financí pro fungování našich rodin a přicházíme do věku, kdy je třeba tvořit hodnoty. Já jsem dělal kuchyně v korporátu, značku jmenovat nebudu, protože jsou na tom všechny korporáty stejně a mě už to prostě nebavilo dělat to tak fádně a s takovým tlakem, který prostě se hodí spíš do 90. let a ve stylu Horsta Fuchse. Chtěl jsem dělat prostě věci, které mě baví, ať už je to interiér nebo exteriér a dávat tomu prostě něco jiného. Přijde takový bod, kdy prostě věci mají začít dávat smysl. Od chvíli, kdy začínaly dávat smysl pro mě, tak já vlastně úplně nejsem přesně schopen říct, co jsem. Takže kdo jsem? Jsem člověk, který se vyprdnul na to, co dělal dlouhý léta, co ho úplně nenaplňovalo a šel dělat něco, co si myslel, že by mohlo jednak dávat smysl a zároveň ho to baví. Je to kombinace věcí, estetiky, doplňků a de facto naším takovým smělým snem je dělat interiér i exteriér. To znamená, za pár let, 3, 4, 5 let, budeme moct říct, že dodáme opravdu do toho interiéru i exteriéru cokoliv si zákazník představí. Ahoj.